Hello my friends, vidíte u dalšího a dnes poměrně netradičního videa, protože dnes dáme unboxing jedné věci, kterou budu použít v budoucích videích. Když říkám v budoucích, tak přesně nevím, kdy ty videa budou vydávána, ale určitě někdy budou. A jedná se o tuto věc, která se skrývá v tomto velice zajímavém balení, ve kterém se můžete dělat spoustu věcí samozřejmě a jsem si jistý, že několik těchto věcí určitě napadlo i některé z vás, ale pravděpodobně žádná z těch věcí, která vás napadla, tam není a možná pokud jste slyšeli název videa, tak už přesně víte, co se v tom balení nachází, takže teď tady mluvím úplně zbytečně, ale na tom vůbec nezáleží. Já hlavně pevně doufám, že nebudu potřebovat žádný nůž nic podobného, protože samozřejmě tady ty věci tady u sebe nemám, jelikož jsem velmi chytrý a na unboxing si neberu nic. Taky to musím dělat nějak chytře, abych tady neukazoval druhou stranu, protože tam samozřejmě nejenom, že moje adresa, ale je tam napsané všechno velkými písmy, aby si to každý mohl přečíst, protože všichni určitě strašně chtějí číst přesně veškeré mé údaje. Nechápu, proč to dělají, ale proč to takhle dělají, že zkusíme udělat velice chytře, tohoto bude velice akční unboxing, dámy a pánové, takový unboxing, který jste ještě nikdy neviděli. Výborně se začíná roztrhávat, pomalu, ale jistě se začíná roztrhávat, samozřejmě jsem měl to celé černé, aby to bylo rasově korektní. Nakonec nebo až tak, jak jsem si myslel, takže nyní vytáhneme tuto krabici velice úchvatným chvatem, dámy a pánové. Nebo respektive odhodíme ten papír a už nám ten papír nebude tady dělat žádnou neplechu. Takže, dámy a pánové, já vás vítám u tohoto unboxingu část 2, kdy se podíváme do samotné krabice této věci, což je monopod jménem Yangtank IT-188Y, T-188, pravděpodobně to bude Yangtank 188, nejspíš, kdo ví. Dalo by se říct, že to je selfie-tyčka, ale není to jen tak obyčejná selfie-tyčka, proč to není tak obyčejná selfie-tyčka, se podíváme za chvíli, hned co to rozbalíme, ale nejprve se podíváme na velice zajímavé obrázky na balení. Takže zdáme názorné příklady toho, jak se používá selfie-tyč, pokud se ji ještě nikdy neviděli, tak také se používá, nasadí se tam mobil a poté se fotíte. Na druhé straně ovšem máme něco velice speciálního, jak vidíte zde na tento super monopod se nám připomíná také kamera GoPro. Co je velice zajímavé, je to, že tady máte kameru GoPro a hned nad ní máte obrázek, jak se připevňuje na ní mobilní telefon. Nechápu, proč je tam zrovna najednou nad tím mobilní telefon, ale na tom moc nezáleží. A na konečně čtvrté straně máme všechny možnosti, jak se tady na tuto kameru dají připevňovat různé elektronické věci. A nahoře ji vidíte s foťákem. A já s touto věcí, které nebudu říkat selfie-tyč, protože to můžu říkat monopod, jak je to tady správně napsané, je to self-picture monopod, kdybyste vás to extrémně zajímalo, budu natáčet vlogy. Ano, budu natáčet vlogy. Nebudu natáčet vlogy každý den, protože to mi přijde absolutně stupidní a nudné. Ale vždycky, když někam pojedu něco se dít zajímavého, tak pro vás natočím takový velice zajímavý vlog, teda zajímavý. Budu se snažit, aby byl zajímavý, jestli bude zajímavý, to nevím. Nic, ale podíváme na samotné jádro problému, což bude velice primitivní. Velice primitivní, aby řekl pravdu. Takže jsem opravdu nepotřeboval žádný nůž, což mě velice utěšuje. Nyní samozřejmě můžeme v jednoduchým opět chvatem vyndat naší tyč z krabice. Tohle nevyšlo až tak dobře, jak jsem myslel, ale nicméně vyšlo to aspoň přibližně dobře. Já jsem si, že tam ještě něco chrastilo, nevím teda co, já jsem ještě něco slyšel, ale vypadá to, že tam už nic není, což je docela zvláštní, protože jsem přísahám, že jsem si, že tam něco chrastilo dalšího, možná to bude nějaké kousky krabice. Pravděpodobně to bude nějaké kousky krabice. No nic, krabice se teď můžeme ještě na dobro zbavit a vytáhnout samotný zázrak moderní techniky. Takže zdáme tento úžasný zázrak moderní techniky. Velmi si dobře se samozřejmě drží, je to velice anatomicky řešené, aby se to krásně drželo. Pokud se podíváte totiž pozorně, a já nevím, jak dobře to bude vidět na video, ale zde vidíte, že jsou tady specificky vytvořené výstupky, abyste tam dali své prsty, abyste vám to drželo tak pohodlně a mohli jste provozovat cokoliv s touto věcí chcete celé hodiny. Takže zde vidíte, že je v základu samozřejmě návlek na telefon, protože 90% lidí to bude používat s telefonem, ale protože my jsme jiní, protože my jsme profesionální youtubeři, tak my potřebujeme něco jiného, že? Profesionální youtuberství se nedá dělat s telefonem. A pokud tedy odmontujeme zde tuto věc, zde tento návlek na telefon, pokud to teda za 2 hodiny odmontujeme, kolik tam je těch zábytů, výborně, tak se dostaneme k samotné tyči jen tak. A právě se si můžete povšimnout, že se na ní nachází zcela regulérní šroub, který byste našli na každém stativu, tudíž cokoliv, co lze předělat na normální stativ, lze předělat i zde na tento monopod. Což je ten hlavní důvod, proč jsem si pořídil právě tento, protože já nechci natáčet vlogy s mobilem, ale s kamerou, kterou tady nemám, protože jsem si to měl přinést, ale přinesu jí. Za chvíli tady samozřejmě zde máme, nejmějte to moc dobře vidět, asi moc dobře ne, ale to je jedno, snad možná zkusme to trochu přiblížit a jestli takhle vezu sem dolů, aby to fungovalo. Tohle není úplně nejpříjemnější poloha, ale já už to nějak přežiju, co bych neudělal pro YouTube.
Takže si můžete povšimnout takového závitu, který samozřejmě slouží především k tomu, aby se s ním dal pohybovat do stran. Samozřejmě, že to je krásně cvakací, že to není plně vyložen cvakací, že to hezky zacvaknete, kam potřebujete, pak to zase přitáhnete a pak je tady ještě nějaké jiné kolečko, které slouží, koukám k tomu, k utahování toho šroubu, což je velice, velice příjemné. Pak je tady zrcadlo, který vůbec není k čemu je, ale je tam, z nějakého důvodu tam prostě je. Co je velice podstatné, je to, že zde máte takovéto zarážky, které byste také našli na většině stativech, což vám možná, a tohoto je hodně teda plynulé, musím říct. Velice také jemné, velice hladké, začínáme to jenom trochu z toho dotknout a už se to posunuje. Co mi samozřejmě umožňuje krásně to posunout do jakékoliv pozice, chcete tam to zacvaknout a prostě to máte takhle dlouhé. Jsem pro všechny délky, pro všechno, co potřebujete, ať potřebujete jakoukoliv délku, až myslím, že do 123 cm, což sám sem fakt nevejde, ale může být celkem dost dlouhá tato tyč. Takže a takhle dlouhá teda je celkem dost pevná, nevím teda, jestli by udržel můj foťák, no, jako můžeme to zkusit, ale pokud by ho udržel, tak by mi asi z toho upadla ruka, protože je docela těžký. Ale myslím, že s tou kamerou to bude absolutně bez problémů, vypadá to, že ty všechno drží naprosto pevně u sebe, nic se nikde jako významně nekroutí, jako když říkám významně, tak myslím vůbec nekroutí, takže nastává asi čas na ostrý test, že? Jo, ještě nezačínat, končil jsem našel to, co z toho vypadlo, tady ta věc, tady ta malá věc z toho vypadla, já věděl, že tam něco chrastilo, on to už z toho vypadlo, ono se mi to snažilo schovat, ale mně se jen tak nic neschová, já jsem velký hráč ztracených věcí. Tohleto je ta násada na GoPro, že to je strašně tak malý, že to ani není vidět, takže já to k tomu trošku větší přiblížím. Tak, teď už je to vidět pořádně, to je teda ta násada na GoPro, kterou tam našroubujete pomocí toho závitu. A poté tam můžete dávat i své sportovní kamery, což já samozřejmě nevyužiju, protože žádnou takovou kameru nemám, ale pokud ji máte, tak je to určitě vítaný bonus. A nyní už nastal čas na ostrý test. Takže zde mám svoji kameru, zde mám tady tu tyč a samozřejmě pomocí toho nástavce na ten stativ to tam našroubujem. Nebo se aspoň pokusíme našroubovat zatím, co budu k vám mluvit, což bude celkem náročné. Proč je ta kamera teď zapnutá? Teď nemá být zapnutá. Takže tohle je tady multitasking, dámy a pánové, dělat tisíc věcí najednou, to je přesně to, co teď potřebuju. Takže já si to narovnám, aby to nebylo takhle nakřivo, protože pak je to velice, velice nepohodlné na spravování to rovně, teď je to určitě rovně. Ani nevím, jestli to tam je vůbec vidět, protože to bych musel opravdu být neskutečně mít oči všude, což teda nemám oči všude, jak se to vůbec drží, aby to bylo ergonomicky správně. Takže drží se to ergonomicky správně takhle, což znamená, ano, takhle samozřejmě, že by to mělo být nastaveno takhle tímto způsobem, nějak plus mínus. Je proto tady asi to zrcadlo, abyste se viděli, abyste se viděli, jak jste krásně, jak máte krásnou pleť dneska podobné hovadiny. Ještě to jde pořád utáhnout, ještě to stále jde utáhnout, takže ještě to není úplně. A až to bude úplně, tak asi se k vám zase přihlásím. No, takže můžete si všimnout, že už to tam jako tak nějak drží, ať to dám jakkoliv, je to zase, že tady to můžu podpírat, ať se nahoru nespadne, ale víte, je to hlavou dolů. A drží to tam absolutně perfektně, takže je to dokonalé. Proč? To, mě připadá, že jsem rozmazaný tam, ale to je asi jedno. Přibližně plus minus, je to úplně jedno, že jsem rozmazaný. Nebo jak víte, funguje to celkem dost solidně. Dá se to držet, je to docela samozřejmě zatížené, protože ta kamera také není nejlehčí, ale mnohem těžší je ten foťák, který teď natáčí tohle video. Takže to není až tak hrozné, jak by to mohlo být. No a zde už máme takový záběr, který uvidíte na právě tam těch videích, tudíž takovéto vzdálenosti přibližně budete natáčet, když to budete mít úplně zasunuté všechno a na té úplně nejnižší, jako nejkratší délce, to je možná to nepřizovat, nejkratší délce, na kterou můžete tento monopod nastavit. Pro mě je to teda mnohem příjemnější, než kdybych musel tu ruku držet tady. Pro vás to je to úplně asi jedno, pro vás to jako nevíte žádný rozdíl, ale pro mě je to dosti celkem velký, jsem tím trochu zakrýval, protože si měním ruce, abych to držel tak nějak pohodlněji. A můžeme samozřejmě jít dál, tohle je zatím nejdál, kam vás můžu dostat zatím, protože vás potom můžu dostat ještě mnohem dál. Ale na to se podíváme až za chvíli. Každopádně takhle nějak to je skvěle probíhat, že se můžeme hezky otáčet kolem dokola, bude to absolutně dokonale, také nevíte nic, takže to velmi vtipné, dámy a pánové, vidíte takovou pěknou siluetu. Každopádně. Je na čase to otestovat do limitů. No a právě nám probíhá test do limitů, můžete mi takové trochu klepat ruka, protože tady už je cítit i váha té kamery, jenom té kamery. A když ji taky prostě posunete ruku, tak to musíte držet oběma rukama, protože jinak to asi nezvládá. Tak je to v pohodě, tak je to úplně v pohodě, jenomže jakmile tady tu jednu ruku pustím, jak se začne klepat. Tady zase otestuje ta optická stabilizace, jak dobrou má tahle kamera stabilizaci, to neuzvěstí jinak než či připomíte na selfie a pak se pokusíte ji držet v vodorovné poloze. Každopádně, nyní jsme na vzdálenosti asi 123 cm a samozřejmě pokud natáhnu ruku, můžeme vidět, že je mnohem dál, takže to je úplně nejdál, co můžeme jako přibližně být s touto tyčí a s touto kamerou, protože tahle kamera má takovou vysoko.
teď jsem úplně zapomněl, širokouhlanou. Širokouhlou tu čočku, takže má velmi široký záběr. Takže se můžeme natačit od stropu, dámy a pánové, vždycky jsem chtěl natačit strop, teda ne strop, natačit se od stropu, jak by to asi vypadalo, kdybych prostě stál na svém stropě a koukal se na sebe na zemi. To jsem si vždycky strašně přál, nemůže být nic lepšího. Každopádně můžeme se točit kolem dokola, samozřejmě na této absolutně nejvyšší vzdálenosti, abych něco neschodil, to je jako velmi nepříjemné, protože Protože je to trošku daleko, je to trošku dál, teď se vám schodil svůj lustr, ale jsme stále pořád kolem, jsme tak, jak jsme byli. A tak je to teda mnohem méně pohodlné na všechno. Takže se vrátím zpátky do normální polohy. A zkusíme to udělat nějak akčně, mě pane. Zkusíme to udělat velice akčně, že to zkusím tady odepnout, tak a teď zkusíme pořád přitáhnout, jako když si rybář přitahuje svůj úlovek na prut. Tak už se ke mně blíží, a už to skoro teď se trochu zakejvalo, ale to vám samozřejmě moc nevadí. A už jsme tam, kde jsme byli. Výborně, že to jenom zacvakne, aby se to nekýval tak moc, samozřejmě teď bude, protože se to zacvakává tak. A jsme sem byli samozřejmě, že to budu muset trošičku dát nahoru, aby to nebylo tak... rovně tak. To je přesně on, také budeme většinou, ale také to vypadá na takový ideál. Možná ještě o něco dám, možná to ještě posunout o kousek dál, aby to bylo ještě takové super a perfektní a vymazlené. Každopádně, pokud se to bude určitě nespoň nahoru a já bych tam něco vyhejmenu, myslím možná dalšího gameplay videa nebo jakokoliv jiného videa. Běžím Leonardo, ty to dokážeš, jednoho dne. Gaga, proč je tady pořád? Kdo vůbec pustil červený kobra, ten nemá co dělat. Proč tady znovu, už jsme jednou slyšeli, proč tady znovu Lady Gaga, vůbec jako co se děje, tady je velký chaos, ale Lady Gaga stále pokračuje, vůbec ani nevím kde je, vůbec nevím kde jsem, ale to je jedno, proč běžím stále dál, ano, já fakt nevím co teď dělám, já vůbec nevím kde je DiCaprio, ale jedno, on...